Atlas nás katuje další díl z Minecraftu. Tentokrát si zahrajeme UHC rany. Dneska tu nejsem s nikým. Je to na prosbu. Už mě o to celkem dlouho. Pane však prosí. Takže to tady má. A doufám, že to vyhrajem. Moc bych na to nevsázel. Vidíme si tu nějaké dřevo. Tak aby mi padly nějaké jablka. Nic. Si tu uděláme nějaké věci. Na nějaký králíky, jídlo. Jo, proč jenom dřevěný? To mi zaškupadní, to mít lepší. Jasně. Tak, berem. A sekírku ještě. Kácení nějakého toho stromu. Tady z toho pochybuju. No já jsem to vyhodil. Yes, blko, aspoň jedno máme. Asi nějaký jídlo. Nahoře vidím. Máme? Nice. A. Super, máme nějaké stejky. Tak, super. A já se jdu podívat po nějaký kejvce. Tak to zakopem, zarijem do země. Tak si zahrajeme na krtka. Tak. 11 minut. Ano, se mi to laguje. Čekat. Doufejme, že to bude lepší. Radši utečem. Ne, ty lagy. FPS. Zkusíme. Je to lepší. Trošku se mi to ještě hryže a my jdem, nejdem, tam vidím nějaký šutrák. Smol. Je to zary do země. Tak. Lapis. Si vezmem. Stejně to nebudu vidět. To bude nějak extra dlouhý, protože si myslím, nás buď zabijou, nebo je, protože jsme celé nubové. Ok, iron. Si vezmu, ze začátku se hodí. Super. Nějaký chestplate a tak. Ne, něco základního máme. Nenašli jsme zatím žádnou kejvku. Omyl. Tam nic nedošáhnu. Tečně.
Doufám, že něco vidíte. Tak. No. Lava. No, redstone. Stone si vezmem. Ne, dlouhý proud. Tak jdem. No nějaký, ne. Jdeme nahoru. Tady už nějaký diamanty, abych mohl rušit. Daj nahoru. Jdem do... Iron, ten se mi tady pod vodou nechce těžit. A. Hello. Nice, konečně nějaký torčky budou. Něco uvidíte. No fame. Super. O, tak celkem dost, tak tohle nám zatím stačí. Jsme celkem štěstí nad... Mě to nezapálí. Utečně. Dobré, máme 8, to je celkem, no ne dost, ale, tady iron, jsem si všiml, ale já jsem dělal, že ne. Jdem nahoru, super. Jak je tím left? Jsou Matějové, já jim říkám. Matějové, a já za chvilku umřu taky, že se upálím. To jsem celý já. Utečně. Máme nějak. Okej. Nějaký to zlato. Vidím další zlatíčko. Vám, že ten kamoš bude mít nějaký diamondy. Na sebe, že mi nějaký zbydou. Jsem zatím teda ovoce bral. Jo, pardon. Mám zapomněl dávat točky. Pardon, to se vám omlouvám. Jestli vám to vadí. A můžete dát like? Ne, nebudeme žebrat, ale budeme... O, oh, haleluja, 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 máme tu dia, dia, dia. To hodně, wow. Ten jako kotel se toho nebojí, až teammate. Když by věděl, že je s youtuberem se závorkama. Kolik máme? 8. Aspoň na chest plate. Jo, pardon. A já to zapomínám, že vyklej. Si stoupnou, to je to v poha. Kolik mám? No, ještě by to chtěl nějaký ten iron. Neměl aspoň na full. Iron. A na meč. Díky. Jsou tady byly diamondy, nejsou tady ještě nějaký. 4 minuty do PvPčka, já mám 8. Dia. Kolik máme? No, 9. Ne, to jsem nechtěl. Jsi chtěl trošku natěžit. Nice, brewing stand. Tečně aspoň. Jsem moc uvařit nějaký, nebo udělat lektvary. Bych v normálním Minecraftu do tak
jeskyně jen tak nešel. A tak když jsme v těch uhádcečkách, se to nebojím, protože... Nebo šel, ale měl trošku v kalotech. Je to jedno. A... Za... Ne. To máme v poho. Koko neumře. To bylo celkem nemilé, nebo že to nelívne. No víte, ale bych to taky utáhl. Ne, neutáhl. Tady na to levej. Tak, to si necháme na tý nějaký lapis. Na 30 a knížek máme 6. Věčně. Já vždycky chtěl. Tady nějaký diamanty. Asi ne. A... Žijeme můžem, no to špatný nápad, ještě že jste mi to poradili. Jakoko má 14, já mám. Mám jedno jablko. Když tak mu hodím, ale moc, aby si mi nepočítal. Něco není. No zase. Zase. To máme celý osvětlený. Celý. Jo, všechny ty chodby. Au. To něco. Ne, tady jsou ty dia. A... Tady se celkem umírá. A nic tu není. Border se začne zmenšovat za 10 vteřin. Ne, tady jsme byli, tady se nechce. Tady to bubí. A... Border se začne zmenšovat chvilku. A hned? Doufám, že Koko měl trošku větší úspěch než my. Okay. Tak já si udělám to. Chestplate, akorát mi to vyšlo. Nějaký boty. Tečně. Tak jako na tom je celkem líp. Máme 13. Si koupíme na strančku. Máme za 13 minut. Počkejme, než tam je nápad. Mám, že ten jako je lepší fighter než my. Ještě jablko. Super, máme strange. To jsem nechtěl tak. To celkem brzo, takže jsem takový bad dnes fakt. O, knížky. Nějaký diamanty. A proč mu dával knížky? Okay. Tak, kamoš. A... máme na nějaký stringy, je to něco na stringy. A není. A... Děkuji. Takže, počkej. Nebo jenom vy. Jo, na meč. Děkuji. Nehodnej.
Děkujeme nám za mečík. Tady je to sneh. Děkuju. A koupíme si asi zase, no, opět si nekoupíme nic. No nějak to. Tak jdem. A nic moc, no. Co? Nevím, co tady s těma knížkama chtěl. Můžu zatím přijít. Ten druhý. Takže to je stejně jediný. Vždycky jako Matěj. A neutíkáš. Co to je za džouru? Zajímavý. Ne? Dobrý můj meč. Celko, že jsem ho tam hodil. Tak pojď jako ko. Nebo já co? Jdeš, jdeš. Budeš chodit první, jo? Dobrý, to. Jako ko? Co je? Co se bojíš? Věřím, že jsi dobrý fighter. No. No to docela umírá. Už je jenom 23 lidí. Není někdo nahoře. Koko. Jdem, jdem. Kterým směrem? Počkej, jako ko. Pomoc. Jdeš. Neseď. Ne, jako ko. Ne, jsi obětoval.